Teď by nás čekala smíšená čísla. Smíšená čísla. Zní tak jako divně, že jo? Smíšená čísla. Se má něco mísit. Smíšená čísla. Co to vlastně je? No asi to znamená, že jako když máte smíšený číslo, tak asi jako řekněme, že vlastně jako smísíme dvě věci dohromady. Takže tam máme nějaký zlomek a ještě k tomu něco přidáme. A ty dvě věci nám budou tvořit smíšený číslo. O co tady je? Pojďme se na to podívat. Máme tady 29 13 a máme to převést na smíšené číslo. Co to znamená? To znamená, že já se ptám ve 29, kolik je? Kolikrát je tam 13? No, jestli dobře počítám, tak je tam dvakrát. Takže napíšeme dvojku a za to zlomek. Dole bude podat 13. A teď je otázka, co bude nahoře? No, my víme, že 2x 13 je 26. A tady je 29. Kolik je ten rozdíl? 3. Takže my jsme 29 13 zapsali smíšeným číslem jako 2 a 3 třináctiny. Protože když si tu dvojku převedeme na ty třináctiny, tak je to 36. Tak je to 26 třináctin. No a dvojka je 26 třináctin. A přidám tam ještě 3 třináctiny, tak dostanu 29 třináctin. A jsem doma. Takže tohle to je smíšené číslo. Vidíte, že tady máme zlomek a ještě číslo, klasické číslo. A dohromady se tomu říká smíšená čísla. Nebo smíšené číslo. Tak, pojďme se to procvičit. A zase ono, technicky za to není důležité, jak se tomu říká, ale aby jsme věděli, jak se to dělá. Pojďme na to. Tak, tady už máme smíšené číslo a my ho převedeme zase na takovýhle zlomek. Takže pojďme na to. Dole bude 11, dole se nic nemění. Teď co bude nahoře? No tak to bude 7 x 11 je 77 plus 3 je 80. Tak, takže máme 80 lomeno 11. Kdybyste zkusili 80 lomeno 11 tady tím způsobem převedla se zpátky, tak vám pořád vyjde, tak vám zase vyjde 7 a 3 jedenáctiny. Tak. Pojďme tady trošku zvýšíme level. Bacha na to, tady je minus. Minus 5 a 2 sedminy. Tak. Co s tím? Úplně nejjednodušší je bacha na to, nesmíte udělat to, že uděláte minus 5 krát 7 je minus 35 plus 2. To ne. Tak by nám to nefungovalo. Znamená, uděláme to jednoduše. Takhle uděláme to minus a do závorky napíšeme ten zbytek. 5 a 2 sedminy. A teď s tím lidi pracujeme úplně normálně, jako kdyby tam to minus v podstatě nebylo. Takže rovná se. Minus opíšu. Závorka a ty 5 a 2 sedminy, tak to zkusíme. 5 krát 7 je 35, 35 plus 2 je 37. A dole bude pořád tahle ta sedmička. Zase dole se nic nemění, jo? Dole se nic nemění. A tím pádem, když odstraníme jenom tu závorku, tak je to minus 37 sedmin. Já jsem zapomněl podtrhávat. Tak, teď to zkusíme obráceně. Zkusíme z těch zlomků udělat ty smíšené čísla. Tak, pojďme na to. Já se ptám, ve 25, kolikrát je tam 6? Tam je asi 4x. A co teda zbyde nahoře? 6x 4 je 24, ve 6 tam 4x, takže 24 mi tady v podstatě jakoby zmizí, to jsme přetavili tady v tu 4. No a tím pádem by tam byla jednička, ne? Bude 24 a do 25 je to jednička. Takže 4 a 1 šestina. Tak a teď tady. Jo, zase si můžete říct bacha, vole tam minus, zase to bude něco hroznýho, ne, je to úplně to samý, jako já bacha na to, že to minus tam pořád je. Takže minus. Tak, a já se ptám, kolikrát je devítka v 58? Tam bude šestkrát, ne, jestli se pletu.
Pak na to, že to minus půjde opisujeme. A teď jdeme normálně tam 6x. Dole je teda podá ta devítka. Dole se nic nemění. Tak a 6x9 je kolik? To je 54, jestli se nepletu. A do 58 je to kolik? On 54, kolik mi zbývá do 58? Jo, 4. Tak, takže minus 6 a 4 devítiny. Tak, doufám, že to bylo aspoň trošku pochopitelné, jak se s těma smíšenýma číslama pracuje. Zase je to jenom o, trošku o té praxi a vyzkoušet si to. Takže tohle byla problematika tady do našich smíšených čísel.